Ahoj lidi a já vás zdravím u dalšího videa u Evíkovo zvídavé otázky. A tentokrát jsme se ptali Janka Ledeckého. Toho vám určitě nemusím nějak představovat. Byla jsem si zase nechat podepsat fotku a Janek byl tak hodnej. Byl prostě normálně úžasný a já jsem z něj byla úplně na nervy, protože myslím v dobrém slova smyslu jakoby nervní, protože fakt byl úplně suprovej. Udělal mi radost. Bála jsem se, že třeba se mnou nenatočí Evíkovou otázku, ale byl úplně výborný. A proto se vám hlavně chci omluvit za to, že to video je strašně roztřesený. Protože mi takhle lítala ruka s tou selfie tyčí, tak jsem byla nervózní. Jinak byl prostě výborný, určitě ho všichni znáte. Už když vlastně, kolik je to let, já ho poslouchala, když byla skupina Žentour, že jo. U Ten světa díl a už teď si nevybavím rychle ty písničky. Prostě byl pecka a je pořád a vlastně vy ho můžete teďko nejčastěji vidět jako v porotě. Tvoje tvář má známý hlas a vlastně už se teď rozjíždí třetí řada. To je taky neuvěřitelný tahle show, co tam dokážou ty lidi, prostě velký klobouk dolů. No tak jo, tak se jdeme toho Janka zeptat a opravdu omlouvám se za kvalitu, strašně se to třese, ale já se to nemůžu, já jsem to neudělala schválně. Tak jo, tak se jdeme podívat. Ahoj, já vás všechny zdravím u další Evíkovy zvídavé otázky. A dneska je tu známý Janek Ledecký. Dobrý večer, Janku. Dobrý večer, přeji. Já se vás chci jenom zeptat, když vás lidi na ulici potkají a osloví vás, jestli se s nimi třeba vyfotíte nebo se jim podepíšete, jak vy na to reagujete? No já jsem podepíšu nebo se s nimi vyfotím. Takže vám to nevadí. Já to dělám. Já jsem zvyklý. Za ty let, já už jsem vás žrala z Žentouru. Děkuji, tak víte, kolik je to. Je to už dlouho, už jsem se na to zvyknul a tak nějak. Co k tomu patří. Jasně. Takže je to super, slyšeli jste to, takže když Janka potkáte, tak se nebojte, on si s váma rád vyfotí. No tak ne, já bych neříkal jako rád, ale vyfotí. Jo takhle, no tak se ho radši neptejte, ale jo, můžete. A Janku, a jinak vlastně se rozběhla teď třetí řada, tvoje tvář má hlavní hlas. Včera jsme, no předevčírem vlastně, jsme točili první díl, tak ho uvidíte, myslím, 25. Tak já vám přeju, aby byla tak dobrá jako ty první dvě, no to si všechno protože opravdu je to super, já to taky sleduju. A mějte se krásně, moc vám děkujem a vy se těšte u další Evíkovy zvídavé otázky. Ahoj.